Ahoj, tak jsem tady zase se scénářem Trosečníci. Tentokrát ho snad pokořím. Ne jako minule. A mimochodem, tam, kde mám vybudovanou zkratku, tak tam se skutečně už nesmí sbírat suroviny. Protože už jsem je sebral během produkce. Tak co tady mám jinak? Mám tady pistoli do začátku. Jednorázové přidává 3 úrovně zbraní. Mám tady láhev. Láhev rovnou použiju. Dvakrát ta přidá po jedné zbraní. Takže mám rovnou zbraně na dvojce. Což je trošku veselější. No a můžu jít rovnou do akce. Jo, ještě tady mám trošku jiný tyhle ty náhodné věci, co můžu vyrobit. Takže to je obranný val. Přidám vám 2 palisády. Popruhy. Můžu toho víc uníst. Jáma, můžu si ve fázi produkce hodit a získat 2 jídla. Pytel, ten ještě neznám, během úspěšné akce sbírání získáš navíc 1 surovinu, kterou sbíráš. Může být použit pouze pro 1 akci za kolo. To je taky dobrý. A lucerna, tam mi přidá zase podobně jako svíčky, můžu pracovat přes noc, takže můžu budovat přes noc. Bezpečnic. Takže já jdu na morálku, to mi dá 1 odhodlání. Hraju zase za průzkumníka, který minule umřel, hodně drasticky teda, umrznul. Tak snad dneska to bude lepší. Produkce, to znamená, máme tady zase jídlo, dřevo. A akce. Potřebuju úplně co nejdřív vyrobit sekeru. To je zásadní. Ta potřebuje 1 dřevo. Takže já jdu vyrábět, protože už od začátku mi bude dávat plus 1 dřevo a ono se to bude furt kumulovat. Než když to vyrobím někde v půlce, tak to už jsem okradený o 6 dřev, když to vyrobím 7. den. Takže já jdu vyrábět. Jdu vyrábět sekeru, zaplatím to 1 dřevo. A pátek se psem jdu samozřejmě objevovat. Tak jako první se vyhodnocuje výroba, takže tady to jsem úspěšně vyrobil. Znovu už to vyrobit nemůžu, že bych vyrobil druhou sekeru, což je škoda. A dostanu plus 1 tady, takže tady už sbírám 2 dřeva. No. Pátek samozřejmě objevil nějaký kus ostrova a se psem objevili hory. To se mi hodí, protože hory potřebuju na oheň, abych úspěšně dokončil hru. A dál tam je žeton objevu jeden jenom, což je teda nic moc, ale za to jsou tam 2 suroviny, budu se tam moc přesunout a mít tady dost prostoru blízko stanoviště, co budu moc objevovat. Takže vyvrácený strom, 1 dřevo, to je dobrý. Takže to byly akce. Žádný dřevo nedám na hranici, protože žádný nemám, takže jdu na počasí, tam se nic neděje, jdu na noc, s ním jedno jídlo a nemám tábor, takže dostanu zranění za spaní pod širákem. Takže jsme ve druhém dni. Ten začíná tím, že se stalo, požár se stal. Nad ránem vypukl požár a téměř zničil celý tábor. V tomto kole nezískávejte ve fázi produkce žádné dřevo. Tak já si vyrobím sekeru, abych už od začátku získával 2 dřeva. A ono mi to tam schoří. Můžu dělat uhašení ohně, na to potřebuju ale lopatu, abych se toho zbavil. Pokud to neudělám a půjde to pryč, tak zase nebudu získávat žádný dřevo. Takže já to budu muset uhasit, jenže na to potřebuju lopatu. Musím vyrobit lopatu. Tak a jelikož jsem objevil hory, to jsem si měl dát ještě tady značku, že už můžu vyrobit oheň a nůž. Tak můžu se posunout a to je morálka. Dostanu větší odhodlání něco dělat, přežívat. Pak produkce. Nezískávám žádný dřevo, protože mi všechno schořelo, takže aspoň chytím tu rybu tady, tohle už mohlo jít sem, mohlo se to proměnit,
Můžu to vyměnit za dřevo. To mi naštěstí neschořelo. A tady to říká, že jenom produkce nefunguje, protože v táboře mi to schořelo, že jo, ale tohle to byl objev, který jsem našel tady. Takže tady požár nebyl, to jsem si přinesl do tábora vyvrácený strom, takže to je v pohodě. No a akce. Já jsem chtěl teď hned stavět tábor, ale to bych se měl posunout sem, že jo, jak jsem chtěl, a to jsem samozřejmě neudělal, takže mi to teďka vůbec nevadí. Protože na tábor stejně bych ho nestavěl, kdybych se tam posunul, protože nemám dřevo. No, takže abych se zbavil tady toho požáru, abych uhasil oheň, potřebuji vyrobit lopatu. Takže já jdu vyrábět lopatu, i když ji vůbec nechci, jenom kvůli tomuhle. A pátek se psem půjdou, zkrátku bych mohl vyrobit. Nemohl, protože na to potřebuji mapu. A na mapu potřebuji řeku mít objevenou. A navíc, minule jsem to asi taky udělal špatně, zkrátka se nestaví jen tak zadarmo, že jo? Tam to je prostě akce stavění. Tak to musím normálně stavět. Což jsem neudělal, ale to je jedno. Jako. Tam by mě to sesmahlo stejně, tam jsem prostě umrznul. No takže já jdu prozkoumávat třeba tady. Se psem zase tradičně. Takže lopatu jsem vyrobil. Dílek, další kus ostrova. Pátek tradičně se psem šli na vejlet a našli kopce. Takže si označím kopce. To můžu vyrobit cihly, hrnec. Bude asi všechno, ještě lucernu. Tak mu potřebuji ale oheň samozřejmě. No, místo abych tady vyráběl oheň, který potřebuji, tak tady vyrábím nějakou lopatu. No a co tam máme? Máme tam jeden, že to objevuje, no jinak nic. Oba zdroje, všude jsou oba zdroje, takže to je dobrý. Takže jeden objev jenom, ale zase strom, no aspoň, že to trochu kompenzuje ten požár. Takže to je konec akcí, nakonec. Když je konec akcí, jak to jde dolů? Neseme to do tábora, já jsem dones ten vyvrácený strom. Takže si ho tady rovnou proměním na jedno dřevo. Tak, a můžu jít na počasí. Počasí nic a noc. Budeme přesouvat tábor. Najím se, dostanu zranění, protože nemám střechu nad hlavou a přesouvám tábor. Přesunu ho sem. A beru si tam sebou i tu sekeru. Tak, to je všechno. Snad jsem na nic nezapomněl. Můžeme jít na další den, se zase něco stane. Rozvodněná řeka zase. Pokaždý se rozvodní řeka, ta by mohla uhasit ten požár, ne? Takže já tam mám řeku i požár dohromady. Celonoční liák změnil nedaleký potok v nebezpečnou řeku, která ohrožuje tábor. To znamená, že když budu chtít něco sbírat, bude tam něco zajímavého. A když budu chtít něco prozkoumávat, tak taky. Na odvodnění potřebuji lopatu a člověka. Nemusím utrácet dřevo, když už mám lopatu. Tak to je zase dobrý. Jinak bych musel odhodit všechny suroviny. A nezískat žádný v tomhle kole. Tak to se vždycky musím zbavovat. Tak tohle jde pryč, nic se neděje. To je ta startovní rozbitá bedna. Bedny s jídlem. No a já se posunu na morálku. To znamená, já se radši budu hned léčit, protože minule to by mi nepomohlo ani. No. Takhle to udělám. Jo. Pak jdu na produkci, to znamená, teď už můžu. Jo, teď už můžu normálně. Takže dvě dřeva a jeden papouch. Dvě dřeva, jeden papouch. A akce. Takže stavím tábor. Stavba tábora stojí dvě dřeva nebo jednu kůži a postavit to půjdu já, jo.
potom je otázka, jestli v jednom kole můžu stavět tábor i střechu. Kdybych to vzal logicky, tak na první pohled se zdá, že nejdřív musím postavit tábor a potom na něco musím stavět střechu. Nebo to lze vzít ještě z druhé strany, že já můžu stavět tábor a mezi tím můžu vedle stavět střechu a pak tu střechu na to jenom posadit, když je to nějaký takovýhle ten lopuch divnej. To bych musel zjišťovat v pravidlech a tam mám pocit, že jsem o tom nic nečet. Takže já to radši stavět nebudu, abych náhodou neudělal chybu. Takže budu stavět jenom tábor, dobře. K tomu můžu ještě stavět oheň, ale to by pak potom pes nedělal nic. Potřebuji ještě prozkoumávat. Já potřebuji najít tej louku. Protože chci postavit stožár, to mi dá 3 dřeva. Já to asi udělám následovně. Tady jsem si mohl dát černý místo toho bílého, aby to bylo stejný. Ono je to jedno, ale nevadí. Že bych utratil 3 žetony, dal si 3 dílky, podíval bych se na 3 dílky ostrova. To znamená, že bych asi vylez tady na kopec, rozhlídnul se a pak si vybral, kam potom půjdu prozkoumávat. A to můžu odhodit 2, tak já to zkusím, to je ještě tak mimo tu akci. Odhodím 2, vemu si 3 dílky. Tak, jeden si vyberu, který bych chtěl. Takže tenhle chci, to mi umožní vyrobit pro vás. Řeka, to bych taky chtěl. To je ale jenom kvůli mapě, ty zkratce, no, to není špatný. A tohle rozhodně nechci. No. Takže co? Takže já si asi vyberu ten pro vás, abych mohl vyrábět. Tohle teda nepíšou přesně co s tím, ale já to teda zamíchám. A tohle dám navrch. Takže už jsem se rozhodl tady na kopci, co koukám, že půjdu tam, kde jsou louky. No a takže tam teda půjde pátek se psem tradičně prozkoumávat. Dva nerozluční kamarádi. Takže já stavím střechu. A pátek se psem objevili, došli na tu louku. To znamená, že já si tady označím všechno, co má louku, to je pro vás, co potřebuji, lék, který zrovna nemusím. Objevili jsme tam nějaký zvíře. A 3 objevy. Takže první. Z bylinek můžu dělat lék. Specialita, medailon s dámou, 3 odhodlání. A výživní larvě, no. Nic moc teda. A aspoň ten lék se hodí, když se bude dít něco zlýho, tak aspoň to nemusím stavět. Takže. Všichni jsme doma. Dobrý. Můžeme jít dál. Počasí, nic. Noc, snídnajím se. Už konečně jsem pod střechou, respektive v táboře, takže už mě to nezraňuje. A můžu přesouvat tábor, což teďka už dělat nebudu. Tady už zůstanu. Tak, můžu jít na další den. Začne pršet. Ale krom toho se stane ještě tohle. Pohroma. Vítr zuřivě fučí a rve váš tábor na kusy. Dejte sem šedivej otazník, který tady už je. Zničí nám to střechu nebo palisádu. Ani jedno nemám, takže mě to zraní místo toho. Pak to můžu opravit. Když tam dám dřevo a člověka, tak zase tu střechu nebo palisádu zvýší o 1. To je ale dobrý, protože mě to bude stát jenom jedno dřevo, kdybych to stavil normálně. Tak by mě to stálo 2 dřeva.
No a když to nevyřeším, tak polovinu střechy nebo palisády ztratím. To budu chtít vyřešit, tohle vyspravení, protože to je pro mě výhodný. Tak a co se tady stalo s tím požárem? Jasně, já jsem si vyrobil lopatu, ale zapomněl jsem na to, že mám uhasit ten oheň. Já jsem ho neuhasil, takže v tomhle kole nezískávám žádný dřevo zase. Tak to byla chyba. No. Takže jdeme na morálku, to je na maximum. Teďka ještě mě napadlo s tou morálkou. Jestli když se neposouvá nikam a je na maximum, jestli pořád získávám ty žetony, ale asi jo. To bylo nesmysl, jenom kdyby se to hejbalo. Takže já si vemu žetony, tentokrát mám jich málo. Abych byl víc odhodlaný. A teďka nic nezískám, teda žádný dřevo, nebo žádné suroviny, takže ani jídlo. Tohle už jsem si měl dát dolů. Larvy mi měly schnít. No tak to byla velká chyba, že jsem na tohle zapomněl. No nic, co se dá dělat. Žádné suroviny, to je zlý. No, takže já tady uvařím bylinky, jen tak mimochodem. Dostanu za to lék. Můžu uvařit kdykoliv, takže nic mi to nedalo, to je jenom když se něco děje, tak pokud mám lék, tak se to děje míň zlý. No. Takže co já budu dělat? Mám dvě dřeva, to bych mohl postavit jednu střechu, když už začne pršet. Se tady připravím. Jednu střechu bych mohl rozhodně a bylo by to dobrý, jak ji postavit. Takže já to asi udělám. Ale taky jsem chtěl dělat tohle. Takže já to udělám tady, aby to bylo levnější. Takže sem dám jedno dřevo. Tak. Tady tu mi zahodí zase všechny suroviny. Že bych to taky vyřešil, když už to tady řeším. A to asi vyřeším. Že já nechci přijít tady odhoď všechny suroviny, já jich tam sice moc nemám. To mi nebude vadit, když je budu muset odhodit. Ale to jedno dřevo, to je zase škoda tam nechat, to zase nic neušetřím tady tím. Nemůžu ho na něco použít, jedno dřevo asi ne, tady jako... Tohle bych mohl vyrobit. Tohle potřebuje dřevo. Tady jsou dvě jídla, ale to by se mi zrovna teď hodilo, jenže já nemám objeveno. Tak to mi je na prd. Já nemám objeveno. Použiju rozhodně tohle. To mi dá 3 odhodlání. Když jsem našel nějaký medailon. Ale tam mám to jedno dřevo, o který nechci přijít, ale já o něj přijdu. Dobře, takže teďka mám, můžu jít, pátek by mohl jít vyhledávat nový lokace. Což zase úplně tak nepotřebuju. Nebo bych mohl zpátky mít vyrobit oheň, což by mi dalo palisádu. Nebo s ním vyrobit pro vás. A nebo každý, že by šel vyrobit něco. To znamená, že pátka by to... Ale já asi to risknu, abych tady nechodil furt na jistotu. Zase umrznu, už to vidím. Já bych šel... Co mi to nepovede, ale... Já to jednou to risknu, že nepůjdu na jistotu. Takže, že bych šel vyrábět oheň a pátek by šel vyrábět pro vás. No, asi takhle. Já bych ještě potřeboval tu mapu. To musím prohledávat. Dobře, zkusím to takhle, ať jednou taky to není na jistotu. No. Když se to povede, tak je to rychlý. Když se to nepovede, tak je to vlastně úplně ztracený. Takže buď je to plus hodně dobře, nebo hodně špatně. Pes nebude dělat nic, ten sám je neschopný. Tak dobře, takže jdeme stavět. Respektive tohle se vyhodnocuje první.
Takže já si tady zvýším střechu o jedna. Za jedno dřevo a jde to pryč. Tak. A teďka já jdu stavět oheň, takže musím hodit. Povedlo se, postavil jsem oheň. Vykřesal jsem ho, ale mezi tím jsem se trošku popálil o jedna. Dobrý. Nevadí, hlavně, že to hoří. Tak a teďka pátek, co ten tam vyrábí? Ten vyrábí pro vás. Ono se mu to nepovedlo. No, takže on, chudák, dostal sice odhodlání, dvojitý dokonce. Jenže, to bylo tohle, jenže dobrodružství znamená zranění. A zranění znamená zranění. Takže on při výrobě provazu byl tak strašně odhodlaný, až se dvakrát zranil. A provaz nevyrobil. No a teď mě napadlo, co jsem s tím dřevem mohl udělat, teď já jsem ho mohl dát na hranici. To je přesně ono, proč jsem je dobrý hrát s více hráčema, který hrajou spolu. Protože tohle je hra, kde hrajou všichni spolu. A když to jednoho nenapadne, protože tady je tisíc věcí, co se dá dělat, tak to napadne druhýho. No, tak takhle zahozený úplně zbytečně jedno dřevo. Tohle jde teda sem. A dostanu jednu palisádu, protože tady to výroba ohně přidává palisádu aspoň. Počasí začalo pršet. Začalo pršet ale málo. Jeden mrak, jedna střecha vyrovná se. Dobrý, nic se nestalo. Hurá, konečně. Takže jenže já jdu jíst. A já nemám co. A když v noci nejím, tak dostanu dvě zranění. A už nedostanu ale další zranění za to, že jsem pod čirákem, protože konečně mám střechu. No já jsem přece mohl ještě udělat tohle, ne? To jsem mohl udělat i dokonce bez dřeva. No, tak jindy, no. No a to by mělo být všechno. Takže můžeme jít na další den. Který začíná tím, že se stala propast. Mocný hluk vás všechny probudí uprostřed noci. Ráno spatříte vedle tábora propast, která vznikla se suem půdy. Zelený už tady je. Vyber dílek ostrova sousedící s táborem a otočej lícem dolů. Stane se nedostupným. Tak co bude nedostupný? Tady jsou dva zdroje, tady dva zdroje. Moment, když se stane nedostupným, tak já přijdu zase, nebudu moc vyrobit pro vás. Já otočím asi tenhle základní, protože ten mi zruší jenom možnost vyrobit lopatu, ale tu už mám vyrobenou. Kdežto kopce by mi zrušily, cihly bych nemohl vyrobit a lucernu. Jasně, takže já otočím tenhle. Takže z něj se stala propast. Ta sopka je jenom dekorace. No já můžu postavit most, to chce ale dvě dřeva, tak na to zapomeňte. Abych se tohle zbavil a jinak, když to půjde pryč, tak ten dílek zůstane nedostupný do konce hry, což mi nevadí. Ale tohle mi vadí. Takže dál morálka, zase se vylečím o jedna. Produkce konečně, takže dvě dřeva a jeden papouch. Dvě dřeva, jeden papouch. Akce. Před akce vám můžu dát na hranici něco. No já jsem o to dřevo vlastně nepřišel. Já už vím, když jsem to vyřešil dobře. Já jsem se zbavil té karty, takže tohle se neprovedlo. A teď se toho můžu zbavit. No, tak se tady chci zbavovat dřeva. Ale stejně jsem to dřevo tam měl dát, protože teď už bych stavil na druhý. I když já bych nestavil, protože já budu stavět střechu. Takže to klidně můžu dělat teď a vůbec nic se nestalo. Jsem tam jedno dřevo a teďka já budu stavět ještě střechu, protože toho počasí se bojím.
pátek je sakra zraněný. Ale teďka může už použít dvakrát přehoz nějaký kostky. Za každý odhodlání. Takže, já to udělám takhle. Já budu vyrábět střechu. Počasí je zlý. Tak. A pátek bude vyrábět pro vás. Jenže já nemám ani kůži. Abych to tady pak nedělal zbytečně. Když neseženu kůži. Tam nemůžu zabít zvíře, jenže zbraně mám na dvojce, to je málo. To je sakra zase dilema. Co kdybych šel radši prozkoumávat? Tam by mohl být nějaký objev, třeba koza. No já budu asi prozkoumávat teda. Třeba sem. Ne. Tohodle se musím zbavit. Takže pátek se to bude zbavovat. Psa nechá doma a veme sebou lopatu. Jo, takhle to udělám. Takže pátek tohle vyřešil s lopatou, nepotřeboval dřevo. A dostal další dvě odhodlání. Jich má už nějak moc, to jsem tam měl jít radši já, abych měl ty odhodlání a já můžu víc využít, tady mám na to víc schopností. Když to on může jenom přehazovat kostku. No a já jsem tohle vyrobil. Střechu na dvojku. Tak, to už je trošku bezpečný. A můžeme jít na počasí. Zase prší. Zase za jeden, takže nic. Střecha to v pohodě pokryje. A je noc. Já se najím. Neprší na mě. Takže když mám přístřešek, mám co jíst. A žádný jídlo tam není, který by se zkazilo, tak se vůbec nic neděje. Ale tady vymetý, no nic tady není, ani jsem se toho nemusel zbavovat. Takže, co se děje další den? Predátoři jsou blízko. Buď se budete o zdroje jídla zdravci dělit, nebo o ně budete bojovat. Není třetí cesta. Zdroj papouška nejblíže k vašemu táboru je vyčerpaný. Naštěstí ne tady, ale nejblíže k vašemu táboru je tady. Aspoň myslím teda. Zakryj jej pomocí černého žetonu, pokud nemáte zdroj papoucha, každý hráč utrží jedno zranění. A můžu se tohle zbavit tím, respektive když to půjde pryč, tak to chci dát otazník sem a sem, který už tam jsou, takže mi to úplně jedno, pokud je teďka neodstraním. Ale jinak, pokud mám zbraně na dvojce a někoho bych tam poslal, tak odkryju vyčerpaný zdroj a získám odhodlání. To mě moc neto nezajímá. Ale zajímá mě to, se musím podívat do pravidel, jestli se počítají zdroje jenom okolo, nebo i ty na tom táboře. Protože pokud by to bylo na tom táboře, tak to by mi vadilo. Vyčerpaný zdroj, to jsem někde čet. Takže to snad najdu rychle. Vyčerpaný zdroj. Vyčerpaný zdroje. Neposkytuje žádný suroviny. Jasně. No tak to ale není ono. Já potřebuju... To tady ani asi vysvětlený nebude. Nebude. Nejblíže vašemu táboru je vyčerpaný. To je zase taková formulace, že člověk neví, jestli se počítá i ten v tom táboře. Ten ale není nejblíž tábora. Nejblíž tábora jsou všechny okolo. Tohle je v táboře. Takže bych to asi řešil takhle. Dobře. Tak, morálka. Vyléčím se o jedna. Zdroje. Dvě dřeva. Jeden papoušek. Akce. Tak před akcí můžu dát dřeva tamhle. Chci je tam dávat. Asi chci.
Svět tam chci dávat, takže já tam asi dám. Dobře. Teďka já půjdu na průzkum, protože potřebuju nějaký objevy. A nebo si tady můžu zaplatit a jeden objev si vzít. Už mi asi dochází čas, už jsem v půlce. A ještě nic jsem neudělal pořádně. Potřebuju kůži, abych mohl postavit stožár. 3 dřeva, to je dost. Já snad půjdu... zpátkem sbírat. Nepůjdu. Jo, půjdu. Zpátkem půjdu sbírat dřevo. Teprve to plánuju, takže to ještě můžu změnit. A tady potřebuji ještě provaz. Takže jdu vyrobit provaz. A jestli tu kůži neseženu, já budu muset utočit, ale se dvěma, to je málo. Mám tady něco na zbraně? Nůž? Životnosti mám dost, střechy mám dost, to mě ochraňuje, že bych to udělal takhle. Nůž, abych, ten dává plus 1 útok. Ale tady mám plus 3, zase jednorázový, ale to není, že to tak zůstane. To ne, to nebudu riskovat. Takže tohle je dobrý, to si nechám v zásobě tu pistoli. A radši na jistotu vyrobím ten provaz. Jo. A pátek jde teda sbírat. Dobře. A nebo že bych to udělal obráceně, že já bych šel na jistotu tamhle a pátek bych šel tady vyrábět pro vás. Může přehodit neúspěch. Ne, ten by dostal libovolnou kostku. Jo, za 2. Musí vzít 2. Aha, tak to je dražší. Tady by mu padly tady ty dvě věci, tak by musel obě přehodit, aby padla jenom jedna minimálně. Ne, nechám to takhle. Ale to si moc nepomůžu. Dobře. Takže budování. Vybudoval jsem pro vás, který se pátkovi nepovedl minule. A pátek jde sbírat. Sbírání je celkem bezpečný. Nejnebezpečnější je stavění, mám dojem. To dělá nejvíc zranění a všeho. Takže uspěl. Takže dřevo donese. Tohle nic. Ale tady dostane jedno zranění. Takže já za něj utratím odhodlání, aby nemusel řešit dobrodružství. A hodí znova. Dobrý. Takže se mu nic nestalo. No a přinese dřevo. Tady. Ještě ho nepřinese. To byly akce. Teď ho přinese a já přinesu pro vás, který dám sem. Takže teď už mi chybí jenom kůže a dřevo. Dřevo vždycky mám. Kůži. Buď musím najít prozkoumáváním v objevech, nebo musím zabít zvíře a doufat, že z něj je kůže. Takže já jdu na počas. Furt leje, ale to je furt ještě dobrý, když prší. Teď mě nemůže vlastně nic. Já mám střechu na 2 a tady, myslím, můžou být maximálně 2 mraky. Jo, on je tady i sníh, aha. Jsem žil v pocitu bezpečí. Dobrý. 1 mrak, 2 střechy. A ona to nebyla pravda. Takže noc, já se najím. Střechu nad hlavou mám. Všechno v pohodě. Přesouvat se nechci. Takže to byla noc. Ta byla rychlá. A teď začnou krušný dny. A stalo se boj v temnotách. Noční ticho vyplnili zvuky smrtelného zápasu mezi dvěma šelmami. Dobře, že spíte v bezpečném táboře. Je-li to možné odhodit jednu kartu zvířete z balíčku lovu, to byla moje jediná věc, jak se mohu získat kůži. Tak a co já můžu udělat? Respektive, když to půjde pryč, polož jednu kostku na pole počasí, červenou. Což je úplně jedno, protože ta už tady ode dneška je. Takže to mi vůbec nevadí. Ale já můžu stopovat šelmu. Pokud mám zbraně na 2, což mám,
Odhoď tuto kartu a získáš jedno odhodlání, jo. Já myslel, že získám z té šelmy něco. No, tak to nechci. To jde pryč a tady se děje. Dílek ostrova zůstane otočený lícem dolů po zbytek hry. Takže tu propast už nijak nezachráním. Morálka, vyléčím se. Produkce, 2 dřeva, 1 papoušek. Dvě dřeva, papoušek ve tvaru banánu. A akce. Takže. Tohle jakž takž tady něco dělá. To je dobrý. Já před akcema... Ne, nedám, to už mám tady plný. Tady, aha, tak nic. Teďka potřebuji tam dát 3, takže já potřebuji postavit tohle. Tak teď jsem mohl zaútočit na to zvíře, oni mi ho zabili. Mi se tam porvali. Tak to mi udělali čáru přes rozpočet, protože kde se ženu kůži. Takže já půjdu na průzkum, třeba tam najdu buď zvíře, nebo objev, nebo kozu. Takže pátek půjde se psem na průzkum, třeba sem. A já udělám něco jiného. Já budu stavět zkratku. Nebudu ji stavět. Já nemám mapu. Bez mapy nepostavím. Jsem chtěl udělat ten nůž. Nůž můžu vyrobit, to nic nechce, jenom hory. Cihly, ty dávají palisádu, to nechci. Hrnec nechci. Lucerna, to mi pomáhá ve stavění. Že ten nůž, na co mi nůž? Dobře, budu předpokládat, že tady bude zvíře. Takže příště, jenže tady mám zase pistoli, že jo, to mi přidá 3, takže dohromady 5, to je hodně silný. To by to zvíře udolalo a zbytečně tady nebudu vyrábět nůž teďka, na co jiného potřebuju, na popruhy, a to stejně nemám objevený, já půjdu asi objevovat normálně. Jo, protože stožár nemůžu, zkratku nemůžu. Tady bude nějaký dobrodružství. No jo. Takže já půjdu taky objevovat. A budu objevovat první, protože já tady budu mít dobrodružství. Kdyby to dělal pátek jako první nebo jako jediný, tak ho to hned zraní. Což zase je otázka, jestli není lepší si nechat dát zranění, než tady řešit nějaký dobrodružství. To je skoro bych řekl, že je to lepší. Já to asi tak udělám. Dobře. Takže pátek jde první. To znamená, dobrodružství vyřeší, dostane zranění. A objeví, co tato dvojka objevila, kopce. Kopce už mám, ale je tam zvíře. Dobře, vystopovali nějaký zvíře. Dřevo a 2 objevy. 2 objevy, to je taky dobrý. Tak to bylo docela úspěšný. Takže co tady máme? X-ko je... Pirátská šavle přidává 1 útok. A velké listy chrání před deštěm. Takže docela dobrý. Teďka já, co jsem objevil. Já tam jdu na jistotu, nic se neděje. Řeka, dobře. To znamená zvíře. Jsem objevil taky. Je tam klovení ryba. Řeku si tady označím. To je moje oblíbená mapa. A hráz. A 3 objevy. Ať je tam koza. Já potřebuji kozu. Takže. Jedlé výhonky. Pokud mám hrnec, který nemám, tak bych se mohl vyléčit za 2. Jed. Pokud mám hrnec, který nemám, tak bych dostal 2 zbraně navíc. A svíčky můžu pracovat přes noc, když budu něco stavět. Koza nikde. To je blbý. No nevadí. Co se dá dělat? Takže konec akcí, to znamená všechno jde sem. A já to tady... Použiju vůbec něco? Použiju tohle. To je pirátská šavle.
ta mi přidá úroveň zbraní. Jsem o něco silnější ještě na to zvíře, na který si brousím zuby. No a tady ty věci nemůžu teda dělat, když nemám hrnec, tyhle ty využiju. Takže jdu na počasí. No, to už je trošku horší. Zvířata nic. Je zima, mrzne, takže musím zatopit za jedno dřevo. Prší. Dva mraky, dvě střechy, to se vynuluje, takže dobrý. Jdu do noci, tady něco s ním. A jsem v táboře, takže všechno v pohodě. Žiju. Tady nemusím nic řešit. Nic mi neschnilo, tady není nic na schnití. To potřebuje, no vlastně, to jsou jenom ty larvy anebo normální jídlo. Takže jdu do dalšího dne. A ten den se stalo ledový déšť. Všechno je mokré a studené. Postrádáte slunce. Takže zelený otazník, který jsem se zbavil pracně. Přišel déšť, ještě navíc. A já mám lopatu, takže tohle můžu vyřešit. Když vykopu závlahu, tak odhodím tuto kartu, získám odhodlání. Když ne, tak tam přijde příště další dešťový mrak. A co je tohle? Takže tohle, když jde pryč, přidej tyhle ty dva otazníky, které už tady jsou. Takže to mě nezajímá. Morálka, léčím se, nebo že bych si vzal odhodlání, ne. Nemám jich sice úplně nějak moc, kdybych použil dvakrát nějakou za tři schopnost, tak je to pryč. Ale po minulý zkušenosti, kde jsem dostal zranění za 10, se radši léčím. Produkce. Takže dřevo, dřevo, papoušek. Akce. Před akcí můžu dát na toto. Na hranici. Další dřevo, což nechci. Takže budu dělat akce. Čili. Tady mám jedno budování, můžu přes noc, takže já, co bych udělal? Co já potřebuji? Já potřebuji tu kozu, já potřebuji útočit. Pátek se psem budou útočit. Poprvé udělají útok na zvíře, takže jdou lovit. A já... Já potřebuji něco vyrobit, asi ne, mapu, mapa by se mi hodila, už mám málo dní, sakra, já budu muset opravdu vyrobit tu mapu. Když vyrobím mapu, příště vyrobím zkratku a potom mi teprve dá dvě dřeva, tři řekněme. Mít tři dřeva a nemít tři dřeva, tak je dobrý docela. Asi jo? Asi to udělám. Takže já vyrobím mapu. Takže první se řeší lov. Takže copak pátek zjistil, když tak použiju pistoli. On má už jenom jeden život, nesmí být zraněný. Doufám, že tady není nějaká obluda. Puma. Takže ta má sílu 5, útočí za 5. Takže já musím použít pistoli na ní, protože jinak bych, mám jenom 3, 4, 5, takže 2 zástahy bych dostal, on by umřel. Takže já použiju jednu pistoli, jednu na ní vystřelím. To mám plus 3 dočasně, takže 1, 2, 3. Takže mám 6. 6 je větší než 5, takže puma je mrtvá. Nesnižuje mi žádný zbraně, což je fajn. Většinou vždycky si musím potom ještě snížit ten útok. Dá mi dvě jídla normální. A dá mi jednu kůži. Super. Až mi z toho upadla. No, takže první zvíře je zabitý. Tak, to se povedlo. Docela, sice to stálo jeden výstřel z pušky, z pistole.
No a já jdu postavit mapu. Mapa, takže tohle to odstraním, šoupnu sem. A to je všechno. Jsme doma, takže tohle to jde. Semhle, tady dostanu pomocníka mapu. Tohle jde sem. To byly akce. Teď zase to zpropadený počasí. Tady je dobrý, když se hraje za kuchaře, který může rušit ty mraky, že se ožere. To docela pomáhá. Ježíš Maria. Takže palisáda jde pryč. Minus jedna. Jeden mrak, takže sněžící, takže já musím zatopit, protože mrznu. A tři mraky, čtyři mraky musím vyřešit. Dva jsou vyřešený střechou. Jeden vyřeším tady tím, že se schovám pod listy. To je tenhle třeba. No a jeden mi zůstane, jeden už nevyřeším nijak. Takže to znamená, že za mrak musím zaplatit jídlem, což mi nevadí, protože jsem teďka zabil tu pumu, takže mám moc jídla. Ale to dřevo, to je docela škoda. A tím jsem vyřešil teda počasí. A jdu na noc. V noci se najím, zbytek jídla mi schnije. No. Jelikož ostatní věci jsou v pohodě, takže žádný zranění ani nic nedostanu. Takže jdu na další den. A ten den ráno se stalo noční vytí v džungli, už zase nějaký vytí. Celou noc se z džungle ozývalo děsivé vytí. Polož červený žeton vedle balíčku lovu. To dám radši na to, aby to bylo jasný. To znamená, že tohle zvíře je teďka o jedna silnější, než by normálně bylo. Co já můžu udělat? Když tohle půjde pryč, ztratím jednu palisádu, kterou nemám, takže ztratím jeden život. Můžu se toho zbavit tak, že pokud mám zbraně aspoň na dvojce, což mám, a přidám k tomu nějakého člověka, tak to můžu zahodit a získám jeden žeton odhodlání. Tak a tohle jde pryč. Tohle chce položit tuhle červenou kosku na pole s počasím, ale to už tam mám, takže to nic nedělá. Takže morálka. No, já mám docela dost života. Já bych si snad vzal ty žetony radši teďka. A akce. Ne, no, produkce, takže dvě dřeva a papouch. A teďka před akcema chci něco? Nechci. Takže co teď budu dělat? Teďka chci postavit ten stožár. Už na něj mám dřevo, kůži, provaz. Takže ho chci stavět, rozhodně. Tři dřeva, akorát sem výjdou tři. Takže já chci stavět tohle. Kůže a dřevo a pro vás. Potom pátek bude dělat co? Já tady mám ještě pomocníka, takže by mohl na jistotu něco postavit. Chci něco stavět? Pravděpodobně ne. A to je pomocník jenom na stavění, protože je hnědej. Bych potřeboval spíš na sbírání, abych si šel něco nazbírat. Takže palisádu, myslím si, že nepotřebuju, navíc žere dřevo, to nechci. A navíc na to nemám kůži. Nebo tady. Jo, na to mám lopatu, dobrý. Popruhy. Během sbírání by mi to dalo bonus. Nemám kůži. Zbytečný, pytel. To je všechno na to sbírání. Potřebuje kůži. Lucerna přidá dalšího člověka na stavění, že já nepotřebuji na stavění. Takže já tady asi nic vyrábět nebudu. Takže dobře, vyrábět nebudu, svíčky nepoužiju. Takže pátek, že by šel se psem někam, vyrobit zkratku, on nemůže. No, on by mohl vyrobit zkratku. Jenže bych musel házet kostkama. On má jeden přehoz. To by ho mohlo zabít. To bych asi nechtěl úplně.
Takže on vyrábět zkrátku nebude. Ale já bych to mohl udělat takhle. Já totiž to můžu risknout. Výroba, tady není dobrodružství automatický. Použil bych ty svíčky teda. Takže tohle bych měl na jistotu. Zkrátku bych si hodil. Případně by mi mohl pomoct pátek a měl bych to na jistotu. Ale já si hodím, nevadí. A tyhle ty dva budou prozkoumávat ještě sem. Tohle je nejblíž. Tak. Doufám, že jsem zase neudělal nějakou blbost. Snad ne. Takže buduju. Nejdřív vybuduju tohle, to je jistota. Svíčky dohořely. A dá mi to sem 3 dřeva. Tak. No, ty už jenom 3 dny. No. No a teďka já tady stavím zkratku. Takže musím hodit, že jsem tam sám. Já jsem to mohl. Ne, nemohl jsem to udělat jinak. Tady mám totiž mapu. Ta mi může pomoct. V hledání. Jenže ta by mohla zastoupit jenom psa. Já bych potřeboval pátka k sobě. To prostě nejde jinak. Ale úspěch, takže to je dobrý. Zranění a dobrodružství. Takže zranění. Dobrodružství. Nehoda. Díky nepozornosti se zraníš na noze. Už zase. Může se to zhoršovat. To tady je takový sloup všech karet. A mně se tady dějou furt ty stejné věci. Takže no, tímhle ne, to není zranění. Zranění je tohle. Tak a zamíchat do balíčku událostí. Ale hlavní je, že ten úspěch, teď se nesmím dívat, protože kdybych náhodou, kdyby to skončilo nahoře, tak abych nepodváděl. Takže ještě jednou, dvakrát a po třetí. Teď to tam dám. Dobrý. Takže tohle jsem vybudoval. Zkratku. Zkratku si dám. Chci nosit dřevo, takže třeba sem. To znamená, že ve fázi produkce mi to dává jedno dřevo, druhý dřevo, třetí dřevo. No, a teďka pátek se psem objevili zase něco, kousek dalšího ostrova. Objevili louku, která už tady je hned vedle. A na louce našli zvíře. A dva objevy. Ty dva objevy jsou super. Doufám, že se mi budou hodit. Teď tam bude určitě koza, kterou už nepotřebuju. Stará mačeta plus jedna zbraně. Koza, no, když jsem to říkal. Tak, takže to by byly akce. Jsme doma, můžu jít dál. Počas. Palisáda dolů. To znamená zranění, protože palisádu nemám. Potom musím zatopit, protože mrzne zase. Jedno dřevo. A potom dva mraky, to pokryje střecha. Noc znamená, že se najím. A to je celý. V noci vlastně, když mám co jíst, tak a mám střechu nad hlavou, to znamená tábor, aspoň i kdybych neměl střechu, tak se nic neděje, radši si to ještě zkontroluju. Můžu přesouvat tábor, to samozřejmě nechci, tady už jsem zabydlený, už nikdy nikam nepůjdu. Potom musím odhodit jídlo, což jsem udělal, takže se nic neděje. Mám postavený tábor, takže se taky nic neděje, no a pak se kazejí jenom jídla, takže dobrý. Tu mačetu rovnou použiju, to můžu použít, kdy chci, takže mi zvýší zbraně na 4, ale to asi už nebudu potřebovat. Takže jdeme na další den. No, už okolo jezdí loď. Teďka musím ještě dostavit tohleto rychle a zapálit. To oheň mám, to je dobrý. Teďka tohle rychle naplnit. Tady musím dát 4, tohleto už jsem použil. A tady jich musím dát 5. Samý dřevo potřebuju. Takže co se děje? Doufám, že ne požár, který mi to tady zase vypálí všechno dřevo. Jaguár.
Kolem tábora se prochází jaguár. Vrčí a nakonec zautočí. Zase. Ten štos těchto karet, kterých je tady jenom 12, tak celkově je asi takhle vysoký. Nebo víc. Můžu ukázat. Tohle to jsou všechno ty karty. Události. A přesto si tady našáhnu vždycky ty samý nebo podobný. Tohle bylo v minulý hře třeba. To je prostě, já si snad půjdu sadit sportku. Takže hnědý otazník, jde sem, nastavení, každý hráč utrží zranění. A když to půjde pryč, tak každý hráč utrží zranění. A nebo potřebuje to úroveň zbraní 2 a člověka, aby to šlo pryč. Tohle jde pryč a to znamená, že tam jde mrak. Do počasí, víc leje. Takže fáze produkce. Teď to bude zajímavý, protože to bude jedno, druhý, třetí dřevo. Tady mám zkratku, takže 3 dřeva a 1 papouch. 2 dřeva, papouch, 3. dřevo. Tak potom, to bylo tohle. A teď akce. Takže já musím dát na hranici 4 dřeva. A onem je tam šoupnu. 1, 2, 3, 4. Škoda, že mi tady ještě jedno nezbylo. Protože jsem mohl ještě postavit střechu aspoň. Tady se to nějak zatahuje. No takže v příštím kole já získám pravděpodobně zase tolik dřev, ale já potřebuji víc a víc a víc. Takže já půjdu sbírat, tam se mi bude něco dít. Pátek by se měl vyléčit, která už zbývají jenom 2 dny, to snad přežije nějak. Já půjdu sbírat dřevo semhle. Pátek půjde, kdyby šel sám sbírat dřevo, je to pro něj nebezpečný. Takže nepůjde sbírat dřevo. On veme psa. Bude objevovat sem. A ještě si sebou veme mapu, aby se vyznal. Čili je to ob jeden, takže tady musí být jedna navíc, aby to byla jistota. Tak, kdyby tam šel takhle, tak teďka, protože je to daleko, by musel házet kostkama. Takhle už je to jistota. A sem už nemůžu, protože to není propojený žádným prozkoumaným územím. Protože logicky, když bych tam došel, tak bych prozkoumal i to, čím, kudy jsem tam šel. Takže sem nemůžu. To je jenom tak pro informaci. Takže takhle bych to asi udělal. A co se děje tady? Palisáda dolů, to znamená zranění. Tady taky zranění, no to není úplně jako něco hroznýho. To asi nechám bejt. Takže takhle. Takže nejdřív se řeší sběr a potom průzkum. Takže já sbírám jeden klacek. Jedno dřevo, jeden strom. Pátek spolu s mapou, se psem, zase prozkoumávají další kus ostrova. Pořád prozkoumávají tyhle dva. Teď si vzali na pomoc mapu. A objevili hory, kde se pohybuje nějaký zvíře. Je tam i ukryt, kam se dá normálně schovat. Což je ukryt, jako já mám tady postavený. Takže kdyby jsme tam byli, tak nedostáváme zranění, respektive já nedostávám zranění, když je noc, takže nespím pod širým nebem. A je tam jenom jeden objev, to je škoda. To tam zabírá místo ten provizorní přístřešek, tak to se tam nevešlo víc objevu. Takže co pak, to je něco dobrýho. Třeba, ani nevím, co chci, dřevo by se mi hodilo. Něco speciálního. No hele, volej. Volej na hranici. Ten přidává jako 2 dřeva. Tak to je super. Takže to byly akce. Jsme doma. Můžeme jít do tábora. Moment. Jsem si dal to dřevo sem, jo. To jsem měl dát sem. A teď jít do tábora. Není v tom sice rozdíl teďka, ale dobře. Takže počasí. Ajajajaj. Začíná to být horší. Takže co pak tady máme? Musím bojovat s nějakým divokým zvířetem, který se tady objevilo. Který má útok 3. Já mám zbraně na 4, takže se nic neděje. To je dobrý. Potom
Sněží, takže musím zatopit za jedno dřevo. A potom prší za tři a já mám jenom dvě střechy. Nemám tady nějaký lopuch? Nemám. Tady nemám lopuch. To je špatný. To je špatný. Co budu dělat? Tady mi asi nic nepomůže. Tady bych si mohl vybrat ten jeden objev. Já furt nevím, jestli se snad podívám do pravidel, jestli ten objev, který si tímhle způsobem vemu, jestli ho mám rovnou. Ale asi jo, protože teďka nejsem ve fázi akcí, to bych musel čekat, až skončí všechny akce. No nevím, nevím. Tak já se kouknu, jestli to tady je popsaný, protože já jsem průzkumník, to by tady mělo být někde. Tesář, kuchař, průzkumník. Zvěd. Odhodí tři žetony odhodlání, dobere si dva žetony objevidenci, vybere a umístí je na pole dostupných surovin. Dobře, do dostupných, to je tady. Takže to se mi hodí, takže to já ještě udělám teď. Zahodím tři. Raz, dva, tři. Třeba objevím nějaké jídlo, to by mě mohlo zachránit. Já vemu si dva a jeden si vyberu. Takže trnité keře přidávají palisádu. A nebo koza, ta přidává jídlo a kůži. No, takže to je jasný. Takže já si jenom kozu. Já už tady jednu mám, hele, já je můžu kuchnout obě. Takže tuhle kuchnu, vemu si kůži a jídlo. Teď se podíváme, co tady musím řešit. Tři mraky. To znamená, dva mám vyřešený, protože mám střechu dva. Jeden mrak. Ten stojí dřevo a jídlo. Takže to udělám takhle. A je to vyřešený. Ten jde pryč. Tak, díky tomu jsem se zachránil, protože teďka mám jídlo. Kdybych ho neměl, tak dostanu zranění dva. Takže já se najím. A je to v pohodě. Všechno. Ostatní. Na další, předposlední den, to stihnu sehnat pět dřev. Ještě pak je jeden den, takže to bych měl stihnout, jestli se nestane něco zase zlýho. To teďka zjistím. Protože den začíná tím, že beznaděj. Počasí se horší každým dnem, nástroje se rozpadají, naděje pohasíná. Přidej žeton prvního hráče dalšímu hráči. Takže nic. Když hraju sám. A když to jde pryč, tak ztratím dvě morálky, to by mi tolik nevadilo. A můžu tady zaplatit jídlo a s jídlem něco udělám. Zahodím tu kartu a získám jedno odhodlání, tak to nechci. Tohle jde pryč, to mi zruší jednu palisádu, kterou nemám, takže dostanu zranění. A můžu pokračovat na morálku, tady se vyléčím. Sběr, teda produkce, to znamená jedno dřevo, druhý, třetí. A jeden papouch. Tři dřeva, papouch. Akce. Takže mám tři dřeva. Já potřebuji pět, to získám. Když získám pět dřev a hned sem šoupnu zítra, tak bych to vyhrál. Ještě mi to může zkazit počasí. Ne, hele, počkáte. Špatně, jinak. Já tady mám totiž volej. Ten přidává dvě dřeva, takže já ho použiju. A na hranici díky tomu získám dvě dřeva. Takže už mi stačí tři dřeva, který mám, který tam dám. A vyhrál jsem. Čili já mám oheň, já mám plnou hranici. A loď už přijela, takže jsem to zapálil, vidí mě a zachránil jsem se. Takže jsem to splnil. Ještě mi tady zbyla živá koza, kůže a nějaký věci do hrnce. No, dokonce i se zvířetem jsem si zabojoval, takže celkem fajn. Hlavně, teda jsem zraněnej na noze. Ještě se můžu podívat, jak se počítají body. Abych zjistil, kolik jsem nahrál bodů. Takže tohle bylo úspěšný.
Příště bych si teda mohl dát jiný scénář. A ty body budou vlastně někde na konci. To znamená... Vítězné body. Po každém skončení hry v jednom ze základních šesti scénářů, včetně případů, kdy se vám nepodařilo splnit cíl scénáře, takže jsem si mohl spočítat body i předtím, můžete spočítat body za vaše dosažené úspěchy a zanést je do zápisníku výsledků. V příštích hrách se můžete pokusit tento výsledek překonat. Vítězné body za jednotlivé úspěchy jsou uvedeny v následujících tabulkách. Rosečníci. Jeden bod za každý život. Těch budu mít hodně. Dva body za každou palisádu 0. Dva body za každý úroveň zbraní. Tři body za střechu. A čtyři body za každý sloupek hranice. Takže to máme. Máme 5. Takže to máme 20 bodů. Potom tady máme střechu. To je 20. 6 za střechu celkem, plus teda hranici, 26, 7, 90, 34 za tohle a 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42 bodů mám. Takže 42 bodů a úspěšně jsem to dokončil. Takže příště vyzkouším zase další scénář. Takže se mějte. Čau, es.